Ahoj, víš, kdy správně dát člen před nepočítatelné podstatné jméno, jako je třeba breakfast, lunch a dinner? Pokud si nejsi úplně jistý nebo jistá, tak se určitě podívej na tohleto video. Ahoj, jmenuji se Honza a patřím do skupiny Live Your Dream English. Angličtině se věnuji přes 25 let. Celou tu dobu přemýšlím, proč angličtinu začne studovat tolik lidí, ale jen tak malé procento skutečně uspěje. Jsou tu totiž dva hlavní důvody. Prvním z nich je, že existuje spousta možností a člověk se mezi nimi začne ztrácet. Různé aplikace, učebnice nebo kurzy. Lidé pak angličtinu studují roky a nejsou schopni se domluvit. Mají v tom prostě chaos. A druhý důvod. Všichni nám říkají, co máme umět, ale nikdo nám neřekne, jak se to máme naučit. Výsledek je takový, že používáme bláznivé techniky jako například učení se nazpaměť. A pokud ti někdo říká, že to chce čas nebo více talentu, tak bohužel nemá pravdu. Jediné, co to chce, je angličtině skvěle rozumět a systematicky ji uvádět do praxe. Proto používáme ty nejefektivnější způsoby učení. Žádná kouzla ani zázraky ale nečekej, pořád to bude o tobě. Dokážeš ale získat to, co nejde koupit ani vrátit zpět. A to je tvůj čas. Pokud to cítíš v životě stejně a ještě nejsi součástí Live Your Dream English, tak se k nám přidej. Těšíme se na tebe. Hello guys, welcome to this video. In this video I would like to talk about a special thing I learned last week. Ahoj všichni, v tomhle videu bych se rád podíval na věc, kterou jsem se naučil minulý týden. Celý život jsem ji použil špatně a teďka bych si s vámi rád projel, protože možná a pravděpodobně pro vás bude novinka. Bude se jednat o slova breakfast, lunch a dinner. Jak mnozí z vás ví, tak breakfast, lunch a dinner jsou nepočítatelná posledná jména, že standardně před ně nechodí a. Takže třeba řeknu have lunch jako obědvat, nebo make dinner připravovat večeři, nebo I eat bread for breakfast, jím chleba na snídani. Takže ve spojení make lunch, have lunch, anebo for lunch standardně nedáváme a, ani se tam neobjevuje the. Ovšem, když hovoříme o nějaké snídani, třeba že to byla velká snídaně, it was a big breakfast, nebo to bude brzká večeře, it will be an early dinner, tak právě v těchto slovních spojeních, pokud už před to dáváme přídavné jméno, se objevuje neurčitý člen a nebo an. Já jsem to celý život nevěděl a naučil jsem se to minulý týden, protože jsem hledal v takové chytré učebnici a tohle jsem tam našel. Takže bych to s vámi teďka chtěl projít a natrénovat a vzájemně se takhle zlepšit. Takže já vám dám českou větu, přeložte ji do angličtiny a pak si dáme správné řešení. Ona nejedla nic na snídani. She didn't eat anything for breakfast. Budu večeřet v 7. I will have dinner at 7. To byla dobrá snídaně. It was a good breakfast. Ona bude jíst pozdní večeři. She will eat a late dinner. Jack teďka připravuje oběd. Jack is making lunch. To byla zajímavá snídaně. It was an interesting breakfast. Připravil si večeři? Otázka. Standardně minulostí. Did you make dinner? Ona se chystá jíst oběd. Ona se chystá obědvat. She is going to have lunch. Ona se chystá jíst dobrý oběd. She is going to eat nebo have a good lunch. She is going to have a good lunch. Jack nepřipravil snídani. Jack didn't make breakfast. Jack připravil malou snídani.
Jack made a small breakfast. Budeme jíst brzkou večeři. We will eat, nebo we will have an early dinner. Jack teďka obědvá. Jack is having lunch. Jack teďka připravuje chutný oběd. Jack is making a good lunch. Jack nepřipraví večeři. Jack won't make dinner. A to byl dobrý oběd. It was a good lunch. Tak jo, máme to za sebou. Doufám, že jsme to zvládli bez chyby. I hope you learned a lot in this video. Like me. Doufám, že jste se hodně naučili v tomhletom videu a uvědomili jste si spoustu věcí stejně jako já, když jsem se tuhle informaci dozvěděl. Takže od teďka to společně budeme používat vždycky správně. See you soon. Bye guys. A ještě jedna věc. Pokud s angličtinou začínáš nebo už ji nějakou dobu studuješ, ale cítíš se, že seš pořád na místě a z toho místa se nemůžeš pohnout, tak ti doporučuji trénink mapy času, ve kterém se naučíš, jak používat systém anglicky mluvících lidí ve své hlavě. Zjistil jsem, že tato nejasnost nebo nenatrénovaná věc je ten hlavní důvod, proč člověk studuje angličtinu o měsíce nebo roky déle, než je vůbec nutné. A tenhle trénink už nebude o teorii, jak tady tohleto video, ale bude zejména o tobě. Tak pokud jsi člověk, který rád dává věci do praxe, tak tím lépe. Naťukej do vyhledávače www.mapačasu.cz, zadáš svůj mail a zjistíš všechny informace, jak můžeš už za několik minut začít. Tak teď už opravdu, měj se hezky, ahoj.